Srdečně zdravím. A je hodina po půlnoci a mě přišla taková myšlenka, že bych se chtěl pomalu vrátit k tomu, co mi dřív prospívalo. Přičemž nějakou dobu už na YouTube tvořím Theoroven, ale říkal jsem si, že je čas na Sarasu Rejai Hente, a ve kterém bych se mohl čas od času podívat na to, kde si jako jednotlivý znamení zvěrokruhu stojí. Přičemž nevím, jestli se navrátím ke konceptu každý měsíc nebo jednou za dva měsíce. Spíš bych to asi pro začátek nechal jako volně, s tím, že bych tentokrát začal říjnem,
i když je kus října za námi. A já si vlastně v tomhle videu chci v podstatě jako oskoušet, jestli je to stále něco, co mě jako naplňuje, vykládat karty pro ty jednotlivý znamení tady na YouTube. Nemám ani ku podivu žádný plán, jako jaký karty použít, jestli se vrátit vyloženě k tomu, jak jsem to dřív dělal. Připravil jsem si tady krabičku karet, protože vždycky v takovém tom úvodním povídání jsem se podíval na obecné energie toho měsíce, ale když tady teď stojí, tak mi zatím vůbec nechodí nějakou kartu tahat. Říkal jsem, že mi přišla myšlenka, ale pravdou je, že nastaly i určitý okolnosti v mém životě, které mě k tomu jako tak nutěj. A já si říkám, OK, jestli to má být cesta moje zase dál, tak třeba bude. A pokud ne, tak ono se to zase nějak jinak přeskládá. No, nechci vás tady zatěžovat svýma úvahama, proto tady určitě teď nejste. Asi se pustím rovnou do jednotlivých výkladů, tak si je pěkně užijte. Tak nejdřív vítám u výkladu Berany. Podíváme se na měsíc říjen 2020. Jaký jsou tady pro vás vzkazy. Černá. Delfíní šakty. Kamarád na telefonu. Vypadá to, že potřebujete přijmout léčivou energii barvy černé. Chodí mi tam jako barva ochrana. Možná, že začnete vnímat víc černou jako nějakou syntézu, ale v podstatě se to dá říct, je to takovej kabátek, který na sebe navlíknu a je mi v něm dobře a dává mi ochranu a jsem chráněný vlastně před zraky druhých lidí, takhle jednoduše. Karta delfíního šakty potom odkazuje k dalšímu druhu ochrany, kterou potřebuje vaše duše. Přijde mi, že je dobrý chránit svoji duši a mít na zřeteli, že je potřeba se o ní starat. Delfíní šakty může zastupovat energii i nějakého zasvěcení. A samozřejmě delfíni jako takový můžou představovat prostě bytosti, přátelství, s čímž může souviset i ta další karta kamarád na telefonu. Že je potřeba mít někoho, komu se můžu svěřit. Komu můžu zavolat. S kým můžu probrat věci. Chodí mi, že to není jednostranná záležitost, že je to víceméně jako oboustranný tok. Já jsem k dispozici jemu, on je k dispozici vlastně mě. Zantrp. Odvaha čelit následkům. Ento.
oslava svého přerodu. A brůha, stárnutí, ostatky. Odvaha čelit následkům. Asi jste udělali něco, nějak jste se rozhodli, zvolili jste nějakou variantu a zřejmě je potřeba přijmout to, jak se věci vyvinuly, bez toho, ani byste obviňovali sebe nebo druhý, ale zkrátka jenom za tu situaci převzali odpovědnost. Oslava svého přerodu, zdá se, že to měl být jakoby krok k tomu začít něco jinak, odhodit svoje starý já. A oslava svého přerodu je, že vlastně ano, převezmu odpovědnost, ale zároveň oslavím svůj přerod, ať byl jakýkoliv. A brůha, stárnutí, ostatky mě napovídá i něco o skutečném jako stárnutí. Přecházím z životní fáze do druhý a pak ostatky můžou odkazovat k péči o někoho, kdo třeba závisí na mojí pomoci. Jsou to ale víceméně také tři nástroje, se kterými můžete přistupovat ke světu. Můžete druhý lidi vést k tomu, aby měli odvahu čelit následkům. Co znamená, nemusí to být výtka jakoby směrem k vám, ale může to být prostě upozornění na to, aby si každý převzal díl své odpovědnosti. Možná máte ve zvyku tu odpovědnost brát na sebe. Oslava svého přerodu může být i znamení, že většinou tyhle věci prožíváte potichu v koutě, nezdělíte je a možná je na čase to začít jako trošku křičet do toho světa, že se vám něco podařilo. A stárnutí ostatky může být potom ještě taky jako maximální přijetí toho, ano, jsem starý. Ano, zestárnul jsem. Myslíš si, že tím mě dostaneš, když budeš říkat, že mám šedivý vlasy, vrásky a všechno? Podívej se na sebe, stárneš taky. Přijde mi to, že jsou to vlastně i jakoby ty duchovní zbraně, které můžu použít v obyčejné komunikaci. Tak. Je mi to jedno, ponesu následky. A já mám teda ty karty provizorní, že čekám, než mi přijdou z tiskárny, ale je to hodně zajímavý spojení. Oboje hovoří o následcích. Takže tady máme dvojí potvrzení. Odvaha čelit následkům, je mi to jedno, ponesu následky. Tajná místa. Oslava svého přerodu. Tam mi to chodí, jak jsem říkal, obvykle jsem to měl jako pro sebe. Slavil jsem si to potichu, tajná místa. Na druhou stranu, proč bych nemohl mít nějaké svoje tajné místo, do kterého unikám a ve kterém můžu oslavit ten svůj přerod, protože ne vždycky to musím druhým jako cpát pod nos, můžu si to oslavit i soukromně. A to je jako vtipný, máme tady kartu nemusím se ti líbit, což jde ruku v ruce s tou kartu stárnutí. Něco ve smyslu je to o skutečném postavení se jako za sebe a za stavu věcí, jaký jsou. Tak to je docela paráda, bych řekl. Jak se to krásně jako potvrdilo. Tak. Takhle bych to nechal. Tohle jsou vzkazy pro vás. A já se teď přesunu k píkům. Tak, složíme si karty. Musím to
tady poznamenám, možná si tím ušetřím nějaký čas. Tak více. Více. Říjen 24. Jaký vzkazy tady mají víc. Vnitřní hlas a bludy je první karta. Druhá staré já. Třetí a magické oleje. Vnitřní hlas a bludy. Vztaženo k magickým olejům, a tak mě tam chodí magický olej Anna Riva, který se jmenuje Rue, R-U-E se to píše, který vlastně může pomoct s tímhle s tím psychickým stavem, do kterého se býci nejspíš dostali. Možná mají býci potíže s tím slyšet svůj vnitřní hlas, anebo rozlišit, co je fantazie, co je blud, co je vnitřní hlas. A ne proto, že by to neuměli, ale možná jsou býci prostě jenom hodně vyčerpaní a unavení. Tato karta může, protože ze sady truchlení, může odkazovat k tomu, že to, že nejsem schopný rozlišit vnitřní hlas a bludy, je třeba důsledkem nějaký ztráty, kterou jsem prožil a která je hodně bolavá, anebo to může být také součástí nějakého nebo následkem nějakého onemocnění, jo? Třeba, že jste prodělali covid, jo? Který vás maximálně vyčerpal a teď něco takového zažíváte. Starý já, který se tady objevuje, je v podstatě o takovém tesknění, jako kde je to moje starý já, kde jsem ho nechal, kde jsem ho zakopal, kde jsem ho zapomněl. A stejně jako já mám třeba pocit, že se mám vrátit k něčemu, co mi dřív prospívalo, tak možná i vy máte pocit, že by nebylo od věci se k tomu starému já trochu vrátit. Říkám trochu, možná je tam prostě nějaká výčitka vůči minulosti, ale něco trochu duchovního tam může být z toho, co jste třeba dělali, ale necítím tam jako úplný návrat. Co se týká magických olejů, tak mi to tady přijde jako řešení. Jako řešení mi to přijde. Tak. Šula rozeměl představy o sobě. Čarán, vesmírná samota. A zlib, bez rozloučení. V první řadě Šula, který představuje tu energii, rozeměl představy o sobě, ono to může jít ruku v ruce s těmi vnitřními hlasy a bludy. Možná i hlady, možná, že někteří lidi slyší bludy, když mají hlad, možná je to o tom se i najíst. A v každém případě rozeměl představy o sobě je hodně náročný proces, může tam... Protože jak to udělat, čo? Jak rozeměnit představy o sobě, může to být práce s egem, může to být, ale taky prostě vědomí, jako narušení věcí, které nějak byly, už jsem v nich nebyl spokojený,
rozčilovali mě a já vlastně musím rozemlít svoje staré návyky jednání, a abych mohl vykročit nově jako do toho života. Rozemlel představy o sobě je ale tady pomocníkem, protože možná si mě lidi naučili vnímat, zařadit si mě, zaškatulkovat, a já potřebuji rozemlít ty představy pro sebe, abych vyklouznul z těch jejich škatulek. Čarán jako vesmírná samota se tady pojí se starým já. Možná jste býci dostali do bodu, kdy zjistili, že zažívají vesmírnou samotu i po tom, co se oprostili od starého já a začali žít nový život. A zároveň zase je to jakýsi nástroj, když přijmu svoji vesmírnou samotu, pak nemusí nikdo tu moji samotu zaplňovat. A slib bez rozloučení. To je energie vlastně odchodu z párty, kdy nikomu neřeknu čau, nerozloučím se a prostě odejdu po anglicku, nebo jak se tomu říká. A taky, že některé situace si nezaslouží, aby bík vlastně jako uzavíral. Prostě odejde bez rozloučení a dořešte si tady ty věci sami. Možná všichni čekali, že to zase obejdu, že se všema rozloučím, všechno to uhladím. Ne, tak si to tady vězte a nazdar. Bez rozloučení může být i výpověď z práce, kdy nedám někomu příležitost, aby se se mnou rozloučil. Naplánuju věci tak, abych tam došel v momentě, kdy tam třeba nikdo není, jenom ten nejnutnější, se kterým to mám dořešit. Nazdar bazar, dořešte si tady svoje. Jo. Tak. Vodní půdža. Nepředpokládaný vývoj. A smutný pád. Vodní půdža. Mně přijde, že když budu chtít rozemlít ty představy o sobě, možná budu potřebovat pomoc nějakého božstva a potřebuji udělat nějakou obětinu, nějaký rituál, který je ve spojení s vodou. Super, pokud už to býci udělali. Taky, ale úplně jednoduše, vodní půdža může představovat výzvu k tomu navštěvovat vodní zdroje, ať už jsou to bazény, koupaliště nebo řeky, pokud někdo se otužuje, anebo se prostě zkrátka naložit do vany. Co se týká nepředpokládaného vývoje, tak to je tady ve spojitosti s tím čaranem, kdy z vesmírné samoty se může nečekaně něco zrodit a staré já může být pokus o návrat k němu z důvodu, že mám pocit, že věci se nevyvíjejí tak, jak chci, a zdá se, že pro bíky v tom říjnu všechno bude mít tak trochu nepředpokládaný vývoj. Možná si býci mysleli, že to bude tak, ale to bude jinak. Máte takový úmysl, ale to bude prostě jinak. A co se týká onoho bez rozloučení a smutný pád, mně přijde, že ten smutný pád souvisí trošku s tím, že bíky někdo dotlačil do situace, ve které nechtěli být. To bez rozloučení je rychlá medicína a smutný pád je pak v podstatě proces, kterým ten bík prochází a sám vlastně neví, jak to bude. Vy jste nepředpokládaný vývoj. A to, co mu zbude, je vlastně jenom možnost rozemlít představy o sobě, o tom, jaký
kroky by měl udělat a odevzdat se. Takže ta vodní půdža je vlastně jakoby o odevzdání se, o odevzdání celého problému a situace. Tak to je vzkaz, co se týká bíků. A já přejdu k blížencům. Jenom si to tady zapíšu. Tak. Blíženci v měsíci říjnu. Já si tam stanu a zavřu si okno. Koukám, že mi tady lampa dělá zrovna stín do karet. Já jsem si to tak úplně neuvědomoval, tak tady zapálím takhle ještě jednu svíčku, třeba nám to tady víc ozáří. Možná vydám, kde to bude vhodný. Tak nevím, jestli jsem si pomohl, je to takový všelijaký. Uvidím, až ty karty tady. Se mi to tady sype a padá. Možná to je nějaká... zpráva pro blížence, že se jim bude všechno padat. Chcete tady energii kaštanu? OK. Takže blíženci, jo, zavřít okna. Energie kaštanu. Možná se to bude všechno sypat. Tak. Chodíte spodní karty, racionalizace, útok spoza skla a pohřeb. Teď koukám, že se vlastně obraz posunul úplně tam, kam jsem nechtěl, tak já to ještě zkusím takhle stočit. Snad je to, ještě to možná trošku pořeším. Tak, racionalizace. No, je vidět, že blíženci se snaží jako vyhnout zármutku, smutku, negativním pocitům tím, že ovšem přemýšlí, snaží se ty věci pomenovávat. Otázka je, jak dlouho se vám to bude dařit. Očividně se dostanete do fáze, kdy začnete na lidi útočit spoza skla, což bude pro vás zdvižený prstík ve smyslu aha, takže já se tady vyhýbám bolesti a mám problém, protože útočím na druhý lidi spoza skla. Já stojím v bezpečí a na ty druhý vlastně útočím. Pohřeb. Buď to může být doslovný pohřeb, a nebo to může být informace o tom, čemu se vlastně snažím vyhnout, a nebo čemu se mi podařilo v minulosti vyhnout. Že vlastně tohle může být důsledek toho, že jsem netruchl na pohřbu. Já asi bych se varoval i toho, aby když jdu na pohřeb, tak abych tam šel jako taková návštěva, co se tam promete, popovídá, zasněje a vypadne. Jo. Zajímavý.
ta stavce úplně ven. Šulu, to už jsme tady měli. Rozeměl představy o sobě. Tyjavanu, čistý instinkt. A koše, jdi do útoku. To je hodně zajímavý, když nám koše říká jdi do útoku a vy tady máte útok zpoza skla. No možná můžeš jít do útoku, když nebudeš za tím sklem, jestli mi rozumíš. Když ten útok pro tebe nebude jako bezpečný. Možná z pasivní agresivity jít do otevřený agresivity. Nicméně u útoku zpoza skla máme čistý instinkt, takže je to o následování nějakého čistého instinktu. Šula, který říká, rozeměl představy o sobě, mě spíš vede k tomu, že už jste se sami zaškatulkovali. Jo, máme tady tu racionalizaci. Sami jste vytvořili nějaký svůj obraz a ten obraz toho, který to má všechno pod kontrolou, prostě musí přijít jako vniveč. A útok zpoza skla, musíte přejít do toho čistého instinktivního jednání bez hlavy. Tady přemýšlíte tady vůbec. Jo. A nevím, teď mi chodí, jako jdi do útoku, když je u karty pohřeb, jestli to neznamená vlastně, že to není potřeba, ten útok. Jo. Ale uvidíme, co řeknou kartičky efekt motýlých křídel k tomu. Tajná místa. Tvrdá pravda je. Je mi to jedno, ponesu následky. Takže. Co se týká rozemletí svých představ osoby, možná vám v tom napomůže návštěva nějakého vašeho tajného místa, ve kterém se může odloupnout cokoliv, co jste si na sebe napatlali. Jakože návštěva toho tajného místa vlastně schodí veškerý ty představy, masky a můžete v nich být sami sebou. Co se týká čistého instinktu a útoku zpoza skla, je tady konstatování nějaký tvrdý pravdy. Asi bude na čase začít říkat tu tvrdou pravdu. Přičemž tvrdá pravda mně přijde, že je projevem jako... není tady moc spojená jako vyloženě se srdcem, jo? Prostě musím něco velmi tvrdě jako pojmenovat. Ale musím si být vědomý toho, aby to nebyl ten útok zpoza skla. Proto vám sem taky možná jde i energie, je mi to jedno, ponesu následky. A je to s tím, že jdete do útoku. Takže blíženci možná přemýšleli, byli pasivní, stáli za sklem a potřebují zpoza skla vyjít, jít do útoku, ukázat, co cítí, svoji zranitelnost a ještě si jakoby být vědomi toho, že to, co řeší, ty následky bude mít. Takže takový je vzkaz pro blížence. Dobře. Přejdeme k rakovi. Tak jenom si toto zase zapíšu. Hradci. Okay.
vnitřní hlas a bludy a láva v hlavě. Potřebujete vodu v každém případě. Vodu pít, ve vodě se koupat, ve vodě snímat přebytečné emoce. Vnitřní hlas a bludy ukazuje se taky na to, že ať už je důvod jakýkoliv, možná vyčerpání z nějaký náročné situace, vyčerpání z komplikovaných vztahů, vyčerpání z nemoci, vás vede k tomu, že vám ta střelka kompasu takhle lítá a nemůžete se naladit na to, co je vnitřní hlas a co je blud. A láva v hlavě ukazuje na to, že už jdou věci jako mimo vaši kontrolu a stoupá vám vlastně láva do hlavy, kdy vám vytěsňuje jakoukoliv racionální myšlenku a vlastně máte pocit, že vám ze všeho hrábne. Je to velmi vlastně dehberoucí energie, jo? Je to, kdy člověk ztrácí kontrolu nad svým emočním prožíváním, lítají z něj vlastně ven emoce, šílenství. Jo, to je vlastně energie lávy v hlavě. Dobře. Podíváme se, co k tomu budou chtít říct draci hvězdnýho Avalonu. Brouha, stárnutí a ostatky. Kintos, zamez vstupu. To dává logiku. Ve smyslu, že vnitřní hlas a bludy, když je hodně situace komplikovaná, lidi píšou na messengerech a vy teď odpovídáte, písmenkujete a nemůžete poslechnout hlasovou zprávu, anebo někdo chce, abyste jim poslala hlasovou zprávu. Do toho po vás chtějí něco děti, nebo maminka, nebo táta, nebo prostě toho je jako nad hlavu. Do toho práce, nákupy, úklid doma, přijde návštěva, teď nějaké povinnosti, nebo se balíte na cestu, tak zamezit vstupu tu dává logiku, jakože musím v první řadě odložit ten telefon, stišit zvonění, vypnout všechny oznámení. Já si rozhodnu, kdy budu ty dialogy jako realizovat. Úplně mi přijde, že jako nezvu domů návštěvy, úplně takhle jednoduše. Ten třetí drak je Hans Mohr, tma je přítel, láva v hlavě může poukazovat na to, že jste exponovaní hodně světlu, malou část dne trávíte ve tmě, v přítmí. Tma přítmí vás může i rozčilovat teda, ale zdá se, že to může být klíč k tomu sklidnění, zamezit vstupu a zpřátelit se s tmou. Brouha, stárnutí a ostatky a voda. Tady to je o přijetí jako procesu stárnutí. Možná se i vypořádat s ostatky. Tam mi chodí, můžete mít doma urničku, možná je čas ji pohřbít do hrobu, jo? Takže tak. A ještě motýly. Efekt motýlých křídel. Poezie. Je mi to jedno, ponesu následky. To je hodně častá. Vlastně věc, jestli teď padá po čtvrtý, nevím, po třetí. A najdi si místo. Vezmu to od konce. Najdi si místo, ve spojitosti tma je přítel, může jít třeba o návrh dunkoterapie, anebo se prostě zavřít doma, zatáhnout závěsy. Šmitec. Jo? Zamez vstupu. Je mi to jedno, ponesu následky, prostě nemám kapacitu na to řešit tady teď ty zprávy, ať se na mě klidně všichni zlobějí, že mi nebo nepisuju. Je mi to jedno, ponesu následky. A poezie? A to mi chodí jako klíč, buď poezii psát, nebo číst. Ve spojitosti se stárnutím z ostatky by to mohlo být
i mi chodí říct, jako v téměř vložit do rakve sbírku básní, nebo rozloučit se čtením z knížky s někým. Třeba jsem věděl, že má rád nějakou knížku. Ostatky poezie, můžu to být já, kdo pronese na pohřbu nějaký úryvek z básně nebo něco. Poezie ale v každém případě představuje tvořivý akt. Ta poezie v efektu motýlích křídel je, že skrze pozorování vytvořím báseň. Někde sedím, sleduju svoje okolí, pozoruju ho pozorně, něco tam je, co přitahuje moji pozornost a já jenom konstatuju. Paní sedí pod stromem, batoh vedle boku, sandále volně leží v trávě a tvořím vlastně báseň tímhle způsobem. Chodí mi to jako klíč, jak se vypořádat se stárnutím. Poezie, i mi tam chodí korejský film poezie, po kterém byste mohli zapátrat, pokud to ještě dneska jde, ani nevím jak. Tak, to jsou vzkazy pro raka. Tak, a teď přejdu ke lvům. Já si to tady zapíšu. No, zrovna mi dopíšem, tak to přece ne. Tak. Lev. Takže co čeká lvy? Možný je, že to bude působit díl, uvidíme. Ono se to nějak vyvrbí, že jo. Pojďme o tři vrchní karty. Tak, první je jiná energie. Druhá, svléknout kůži. To dává logiku, chci jinou energii, musím svlíknout kůži. A třetí, nezvladatelný hněv. Možná, že součástí té nové energie bude můj nezvladatelný hněv, který jsem v sobě furt někde zadržoval. Nicméně jiná energie je, řekněme, něco, co teď lvy potřebují. Možná se pohybujete pořád stále ve stejném okruhu lidí nebo navštěvujete stejné místa. Jiná energie může představovat změnu vašich návyků, stereotypů, svléknout kůži. No tak zdá se, že na sobě taháte kůži bůh ví jak starou. Jo, už vás omezuje v pohybu. No tak prostě jeho odsvlíknete. Že jo, Amálko? Jste na mě vykoukla. Amálka je moje čivávka. Tak, a nezvladatelný hněv může být projevem vašich nespracovaných bolestí a zármutků, že nemáte něco pod kontrolou, můžete se na to hněvat. Asi si uvědomit tenhle ten rozměr, jo, můj nezvladatelný hněv, to je vlastně, že se věci vymkly z kloubů a já nad nimi nemám kontrolu a jsem z toho možná frustrovaný, nic se neděje. Podle mě nic se neděje, jak má. Jo. Tak, draci hvězdného Avalonu. Tak, první. Lusta, nic nevysvětluj. O souvislosti s tou jinou energií to může být jako můžu toho dosáhnout i tím, že nebudu nic nikomu vysvětlovat. Možná jsem měl vždycky tendenci se snažit vysvětlit svůj postoj, nebo proč jsem udělal, co jsem udělal. Ne, už to nebudu dělat. Nemusím nikomu nic vysvětlovat, co dělám, proč dělám, jak dělám. Druhý, léby, obrovské vyjasnění.
Zřejmě tím, že ze sebe schodím tu starou kůži, dojde k obrovskému vyjasnění. Musím říct, že tahle karta je v Dracích hvězdného Avalonu jedna z mála, která jako kdyby dává nadechnout tím, že vlastně já se toho jenom účastním, já to vlastně nezařizuju. Takže vy slíknete kůži a dojde k obrovskému vyjasnění v mnoha záležitostech, tím, že rozptylový podmínky dobrý asi. Jo? A třetí máte New Halasta. Vidíte na kanálu Endrol New Halast. Jo? Síla maskování. A zřejmě budete potřebovat nebýt tak transparentní, protože vám to škodí. Na druhou stranu síla maskování u New Halasta je i jako ritualizovaná síla maskování v tom, že volím oblečení záměrně, volím doplňky záměrně a vlastně se stává z mýho oblečení převlek záměrně, možná tím odvádím pozornost od něčeho. Slečna Mápová by to možná prokoukla, ale spoustu lidí ne. Takže síla maskování je i v tomhle. A asi to potřebujete, no, aby vás lidi tak moc neviděli. Jak říkám, jiná energie, potřebujete jinou energii, nemáte nic vysvětlovat. Takže se zdá, lvi, že vás mají prostě lidi okolo přečtený, ví, jak na vás mají reagovat a už toho je prostě moc. Tvrdá pravda je, možná, že v kombinaci s tím nic nevysvětluj, může být jenom, že něco zkonstatuju. Holka, tvrdá pravda je, že už se mi fakt nelíbí, jak se chováš. Jo? Tak, dále máme najdi si místo a obrovské vyjasnění. Možná se vám věci vyjasní a zjistíte, aha, já už jsem na tom špatném místě, já už musím na to nový místo, sice nevím kam, asi ho budu muset najít. Najdi si místo, může představovat, najdi si nový pracovní místo, najdi si místo, kam budeš jezdit, třeba na víkendy, nebo jednou za rok na dovolenou. Najdi si prostě svoje místo. A třetí, nemusím se ti líbit. Což dává smysl, můžu se oblíkat i tak, abych se druhýmu zcela záměrně nelíbil. A zřejmě to je úplně v pořádku. Jako jestli vás má někdo mít rád, tak vás bude mít rád takový, jaký jste. A nemusím se ti líbit, je samozřejmě energie, která jde oproti těm, kteří říkají, no ty jsi ale tlustý, ale já se ti nemusím líbit. Já jsem jako spokojený sám se sebou. Já to teda nevysvětluju, já to vysvětluju jenom teď vám, jak to je myšlený, jo. Ale vnitřní přesvědčení, že se nemusím někomu líbit, může být velká, velká úleva. Takže tak, lvi. Tak a já přejdu k paně. Jaký jsou... tady poselství praněm. Já si to zase zapíšu. Tak, panenko. Jaký jsou poselství pro paněm? Nařízen. Nevím, proč mi teď chodí u vás paneň. Že pokud máte kamarádky, pane, tak by to možná měli vědět taky. To mi tady teď chodilo, jako když jsem začal nechat ty karty. Že jako... asi by měli pane přesílat tohle video svým kamarádkám. Jaj. Pane, tak co vás čeká? Černá, to už jsme tady dneska jednou měli. Wow,
teda lítáš, holka. Asi v černění budete mít mnohem víc energie. Jedním slovem. A proplakat se k lásce. Ha, tak to je velký úkol, ale děvčata. To je velký úkol, děvčata a chlapci. Černá, jedním slovem, proplakat se k lásce. Chtěl bych se mi říct, že tyhle dvě karty jsou propojené. Je to jako kdyby někdo odešel a já vlastně zjistím, že jsem ho měl rád, i přesto, že jsem k němu měl 1001 výhrad. Proplakat se k lásce je vlastně proplakat se od nenávisti k lásce. Od averze k lásce. Nebudu to vztahovat k úmrtí, budu to vztahovat prostě k procesu rozpouštění nenávisti vůči druhým lidem. Černá ochranná barva, černá, takhle jednoduše ochranná barva, víc toho tady není co vysvětlovat. Nosit černou. Jedním slovem, spíš než mlít jak kafemlejnek, konstatovat věci jedním slovem. Nechci. Nepůjdu. Dobrý. Jedním slovem. Sejme to z vás nějaký jako tlak, jako ve smyslu, kde mám ještě brát energii na to něco někomu vysvětlovat. Propakat se kláse, o tom jsme už hovořili. Tak, vezmu draky vězního Avalonu. A zapálím si cigáru. Ento, oslava svého přerodu, Rybajn, umačkej ho radostí, Zantrp, odvaha čelit následkům. Oslava svého přerodu. Poselství téhle karty je jasné. Nedělal jsem to. Skrýval jsem to. Považoval jsem to za nedůležitý. Je to důležitý. Musím oslavit svůj přerod. Tečka. Jedním slovem. Umačkej ho radostí. Mně přijde, že lidi si navykli vás nějak vnímat. Možná jako vlažný. Já nevím. Možná jako odměřený. Já nevím. Umačkej ho radostí je, že se naučíte lidi umačkat radostí, když je vidíte. Takže berte lidi jako kolem sebe jako cvičný materiál a učte se to. To jsem rád, že tě vidím, jo? Obejmout pěkně, podrbat na zádech a proplakat se k lásce a odvaha čelit následkům. Mně tady pod tou kartou přijde, že se může stát něco, co rozhodí nejenom vás, ale i lidi okolo. Prostě nešlo něčemu zamezit. Teď je potřeba se prostě jenom postavit vůči té věci a čelit jí. Se vztyčenou hlavou. Jo, můžou tam proběhnout slzy. Ale zvednu se a čelím tomu. Proplakat se k lásce mi tam teď chodí hodně, třeba i ve spojitosti se záplavama. Můžu mít vztek na svět a na to, že jak je nespravedlivý. Že je nespravedlivý, že mě to potkalo. Jo, můžu to protruchlit,
můžu se proplakat od toho všeho a postavit se té věci čelem. Tak a znovu. Najdi si místo, kde můžeš oslavovat svůj přerod. Tahle kombinace už tady taky jednou byla, teda musím říct. Takže, nebo součástí přerodu může být to, že si najdeš pro sebe nový místo, že můžeš oslavit to, že odcházíš z práce, můžeš oslavit to, že nastupuješ do nový práce, je, přinesla jsem vám chlebíčky. Jo, něco v tom duchu. Nemáš na výběr. Mačkej ho radostí, nemáš na výběr. Mně teda přijde, že tahle energie, že nemáš na výběr, je energie, se kterou byste měli konfrontovat druhý, když vám ji podsouvají, že nemáte na výběr. Ale já mám na výběr. Já mám víc možností, než to, co mi ty říkáš. A pak je tu někdo, kdo skutečně nemá na výběr. Jakože už jiný způsob, než umačkat ho radostí, opravdu není. V příštím životě. No, je možný, že některé věci neodžiješ tady a teď. Nebo jich nedosáhneš tady a teď. Možná, že energie, tak možná v příštím životě se uvidíme, je příhodnější, než si dělat naději, že toho dosáhnu teď. Tohle se mi třeba už nikdy nepodaří opravit ten barák. Možná v příštím životě. Možná díky tomu pak zvolím jinou cestu, než by třeba volil. Začít někde jinde. Víš? Takže energie v příštím životě, ať ji aplikuješ na cokoliv, ti vlastně může rozšířit obzor toho, co můžeš vlastně dělat, jakou cestu můžeš zvolit. Tak, to byl vzkaz pro pany. Teď půjdu na váhy. Já se to jenom poznamenám. Váhy, říjen, vzkazy pro váhy. Jednání z impulzu. Tíha. A tak ty ke mně nechceš, dobře, tak ty. Kleci. Jednání z impulzu, tíha a v kleci. Mně to tadyhle přijde jako nějaký nespracovaný smutek. Protože ačkoliv jednáte z impulzu, tak stále na vás padá tíha a stále se připadáte jako v kleci. Takže váhy, pokud řešíte depresivní stavy, je to, že vám na vás padá obrovská tíha, kterou nemůžete ani unést, protože s vámi tu tíhu nikdo vlastně z rodinného systému nezdílí, tak je čas na rodinný konstelace. Jednoduše. To je podle mě dost jasný poselství. Jednání z impulzu. Ještě se tady na to počkám, jestli mi něco nepřijde. Dobře.
Draci hvězdního Avalonu. Dima, najdi spojence. A jsme u toho, není tady žádný spojenec. Není tady nikdo, kdo by sdílel tu tíhu. Zantrp, odvaha čelit následkům. To tady je hodně tenhle měsíc pro všechny znamení. A třetí, Leptoneo, postav se za svou věc. A možná, že spojence najdeš tak, že začneš jednat trochu víc z toho impulzu, že nebudeš o věcech tolik přemýšlet. Odvaha čelit následkům. To je to, když bych si šel nechat postavit rodinní konstelace. Mám odvahu čelit následkům. Svých předků, svých vlastních. Jo. Leptoneo, postav se za svou věc. Když se cítím jako v kleci. No nemůžu ji otevřít, nemůžu z ní vylítnout. Nikdo mi tam zrní nenasype, abych se najedl. Nikdo mi nedá vodu, abych se napil. A já se tam postavit za svou věc. No možná, že pořád spolíhám, že to někdo udělá. A tady se to ale týká... Nestavím se sám za sebe, stavím se spíš za to, co dělám, co znamená, že to může být spíš spojeno s aktivitama, který vyvíjím, nebo bych chtěl vyvíjet, ale vlastně pořád mám pocit, že jsem v kleci, nemůžu najít tu cestu, ale já se nejdřív musím postavit za svoji věc a pak zjistím, že ta klec spadne sama, protože když se postavím za nějakou svou věc, přestanu zkrátka těma mřížema lomcovat. Dobře. No. Taky chceš doprostřed. Nemáš na výběr. Odvaha čelit následku. Nemáš na výběr, no, musíš čelit následku. Chodí mi, že ta tíha může být prostě taky to, že nemáš na ten výběr. Tak to prostě je. Tak to prostě je. Nemusím se ti líbit. Najdi si spojence. Spojenec nemusí být někdo, kdo se mi líbí, nebo že s tím souhlasím se vším a stejně tak naopak. Já se mu nemusím líbit a taky nemusí souhlasit se vším a přesto to může být spojenec. Spojenec totiž, najdi si spojence, to může být taky dost strategická úvaha. Udělám si analýzu lidí, kteří mě obklopujou, zjistím si, kdo je ke mně nakloněný, není, a já si strategicky vyberu spojence, který uleví v celé té situaci a možná pak zmizí ta velká tíha. A tvrdá pravda je, že se máš postavit za svou věc, no. Tvrdá pravda je, že tak, jak to je, tak jsi na to vlastně jako zadělal. V souvislosti s tím, že ti na tom zadělali i tví předci. No tak, tak to prostě je. A to je vzkaz pro vás. Dobře. A já přejdu k vahám. Ne, k váhy jsem měl ke štírům. Pardon. Ke štírům. Já si to tady zapíšu. Štíři. Štíři v říjnu, 24. Štíři v říjnu, 24. Delfíní šakty,
Takže potřeba ochránit duši, možná je čas taky na nějaký zasvěcení, předčasný nadhled. A hovořit o smrti. Já se letím na to delfíní šakty. Já myslím, že předpokladem pro zasvěcení do delfíního šakty je absolvovat kněze řádu Melchizedeka. A ten má předpoklad něco jiného. Takže vlastně, jako kdyby vás ta karta chtěla navíst k zasvěcením, kdy to zasvěcení může být cesta, jak pozvednout svoje vibrace a ve výsledku najít jako cestu sám k sobě, ke své duši, k nějaký vnitřní pravdě. S tím, že ta cesta má za cíl jedno, ochránit moji duši, kterou já vlastně jako kdyby nechávám tak šanc. Předčasný nadhled. Snaha vyhnout se bolesti, smutku, traumatu tím, že jdu do předčasného nadhledu. A hovořit o smrti. Potřebuji o ní hovořit, abych se jí časem přestal bát, aby se jich přestali bát druzí, mám pocit, že se tím vytváří jakoby nějaký mosty. Nebát se hovořit o smrti a nebát se o ní hovořit tak nějak jako pragmaticky. Ale nevím, tam ten předčasný nadhled. Pokud by se to týkalo mě, jo? Nějaký mý zkušenosti. A ani se nesnažit druhý dovíst do nějakého předčasného nadhledu. A rozhodně nepoužít fráze typu to bude dobrý. Jo? Nebo čas všechno zhojí. No. Tomu se vyhnout tak nějak. Prostě jsem s tebou. Hansmore, tma je přítel. To mi tak chodí, jako že ty karty nemáte zrovna úplně nejveselější od toho pohledu, jo? Vrhni se do hlubin. Místo do nadhledu, vrhni se do hlubin, jo? Maxmer, projev svůj hněv. Projev svůj hněv třeba v momentě, kdy někdo nechce s tebou hovořit o tom, co se stalo, a třeba se to týká smrti. Jo? Tma je přítel. Něco ve smyslu, že můžeš mít zajetý koleje typu světla, tmo, světla, světlo, tma. Světlo je dobrý, tma je špatná. Jakože můžeš jet v nějaký v dualitě, můžeš polarizovat tím lidi okolo sebe a teď máš akceptovat, že tma je přítel a že není potřeba se tý tmy bát. A zřejmě je to taky o setkání se svým stínovým já. Poezie. Tahle kombinace už tady taky byla, mám dojem. Poezie. Možná číst nějakou poezii, která tě zavede
ty mi úplně chodí sonety od Shakespearea o černý dámě. Ha? Má je přítel. Tak. Najdi si místo. Když se vrhneš do hlubin, tak ti možná překvapí, že si najdeš nějaký místo pro sebe tím. Že se ti vlastně tím něco otevře. Vrhnout se do hlubin je jako v podstatě skočit ze skokanského můstku do vody. Takového vysokého, jo. To chce hodně jako odvahy. A ty potřebuješ nějaký prostředí, ve kterém se budeš cítit komfortně, dobře, abys to mohl udělat. Nebudeš skákat ze skokanského můstku na beton, že jo? Jo, něco v tom duchu. Tak a třetí tam. Jen se dívej. Hovořit o smrti, projev svůj hněv a jen se dívej. To se vůbec nevylučuje, protože možná jsou lidi okolo tebe zvyklí, tady jako jsou zvyklí, že jdeš po tom povrchu a najednou skočíš do hlubin, tady jsou zvyklí, že jdeš pořád teorii světla a skočíš do tmy, tady všichni už jsou zvyklí, že seš klidnej a ty najednou projevíš svůj hněv a když to uděláš, tak se jenom dívej, co se děje. To budeš možná překvapený. Takhle to nechám. A přejdu k střelcům. Já si zapíšu střelce, kde jsou. Takže co čeká střelce? V říjnu 24. Kodojš, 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 Adonai Zebaot. Kněz řádu Melchizedeka. Asi by to bylo ideální zasvěcení pro vás. Špinavé nádobí. Asi by bylo záhadno, abyste někdy nechali ten škopek plného nádobí prostě nechat ležet tak, jak je. Bez obsedantní potřeby to všechno teď umýt, abyste to měli ráno připravený. Zvlášť pokud jste single, tak si můžete dovolit to nedělat. Má to nějaký svůj vnitřní smysl. A někdo nenaslouchá. Nikdo nenaslouchá. To je hodně těžký, jo. Zvlášť dneska. Něco říkáte. Ty druhý vás vůbec neslyší nebo nerozumí tomu, co říkáte, anebo tam vůbec nikdo není. Nikdo na vás nemá čas. Špinavý nádobí neznamená, že musí být vždycky špinavý nádobí jenom ve dřezu, ale pokud mi přijde nějaká návštěva, odejde, tak nebudu, když odejde, tak nebudu hned uklízet ze stolu, snášet skleničky. Prodloužím si energii návštěvy tím, že tam ty věci nechám stát tak dlouho, dokud budu cítit, že jo, teď to můžu sklidit. Teď odešli. Že někdy jako zanechat ty věci v prostoru má nějaký svůj skrytý význam. Minimálně pokud jste sami, si prodloužíte tu návštěvu a když nežijete sami a je vás víc, tak jako kdyby si užijete i tu after party, když to takhle jednoduše řeknu.
z lib bez rozloučení. Tady ve spojitosti s touhle kartou mi přijde, že jako pokud někdo odejde a nerozloučí se, nedopoví svůj příběh, je to v pořádku. To je jenom v kontextu, jinak samozřejmě z lib říká vám, Střelci, vypadni odtamtud, kde seš a neřeš tu situaci, neříkej čau, prostě zmiz, jak to jde nejrychlejc. Rybajn, umačkej ho radost. Já jsem se odebo na tu kartu koukal, říká mě, teď připomíná tak rybí šupiny. A máme tady draka Rybajna. Umačkej ho radostí. Mně přijde, že jako projevovat tu radost tím, že někoho obejmu, že zakřičím radostí. Ježíš, já jsem tak rád, že tě vidím. Čakaru, vysměj se chybám druhých. Nikdo nenaslouchá, tak se tomu aspoň vysměj. Vysměj se těm lidem, jak jsou ubojí. Nikdo by to od tebe nečekal, že to uděláš. Možná, že jsou zvyklí, že přecházíš chyby druhých. Tak je nepřecházej. Nepoukazuj na ně přímo, ale vysměj se. Ježiši, ty vůbec neumíš naslouchat. To jsem nevěděl, že musím ještě ti vytáhnout špunty z uší. No, to není vůbec vtipný, když to říkám. Ale jak to jinak vysvětlit? Jakože... A já koukám, že musím koupit ty činky do uší. Klidně bych to takhle řekl, když budu mít pocit, že mě nikdo nenaslouchá. Protože se mám vysmát těm chybám druhých. Já to jinak nevysvětlím. Oni to asi jinak ani nepochopí. Ale uvidíme, co ještě k tomu efekt motýlích křídel. Smutný pád bez rozloučení, štíří peklo a místa dětství. A mám tady ještě jednu kartu, tajná místa. Tak, smutný pád. Tahle kombinace už tady dneska jednou padla. A bylo to spojené s odchodem z pracovního místa, kde to vlastně zařídím tak, že už se s těma lidma nechci vidět, protože vlastně to poukazuje na to, že byla zneužita moje energie, moje důvěra, ať už od kolegů nebo vedoucího nebo kohokoliv. A já odcházím bez rozloučení, s nikým se neloučím, zařídím to tak, abych odešel v tichosti, jenom pořeším věci s osobama, s kterými mám. Prostě si to zařídím, abych nikoho nepotkal, abych s nikým žádný příběh nedovyprávěl a nazdar. A bez toho nazdar ještě, jo. A pak mě čeká vlastně smutný pád a já si ho musím vlastně jako kdyby užít. Užít ve smyslu, není to žádná velká zábava, teď mě čeká ten smutný pád, protože tímhle padají moje plány, protože nebudu mít finance, protože jsem celý z toho potrhanej, schrumlej, ještě z toho onemocním. Jo, že to je takový smutný pád. A štíří peklo. Umačkej ho radosti a štíří peklo. Hele, i kdyby měl vystrčit všechny rohy a začít štít oheň, tak ho prostě umačkej radosti. Vůbec se tím nezabývej. Jo. Jako... To by člověk nemohl udělat už nic. Jestliže Čakáru říká, vysměj se chybám druhých, tak pak asi tě čeká cesta do míst dětství nebo na tajný místa, kde uvolníš svůj příběh, se mi chce říct. Příběh. Proč? Protože stejně nikdo nenaslouchá, tak pro mě bude jednodušší se vrátit do míst dětství, navštívit je, nebo jedna svoje tajné místo, je úplně jedno.
stejně mě nikdo nenaslouchá. Můžu zmizet, stejně mě nikdo nenaslouchá. Takže tohle to je vzkaz na říjen pro Střelce. Tak a já přejdu ke Kozorohovi. Jenom si to tady zapíšu, abych to věděl, kde to je. Proplakat se k lásce, pohřební průvod a víra. No, že byste dostali zrovna nějaký úplně nejlehčí energie v tomhle balíčku, to jste nedostali. Proplakat se k lásce znamená proplakat se od nenávisti, od averze ke stavu naprostého přijetí člověka, situace, lidí. Je to docela silný proces. Pohřební průvod mi hovoří o časech, které jsou dávno pryč. Jako kdy dneska ještě člověk zažije pohřební průvod, kdy se s někým rozloučí náležitě, tak jak má, celá vesnice s ním jde za tou rakví. Já jsem to zažil loni. Nebo letos. Letos. Takže vím, jaká je to vlastně síla, jaká je v tom úcta. A teď ty máš tady tuhle kartu, pohřební průvod. Jako nevyhýbej se pohřebům, nevyhýbej se truchlení, nevyhýbej se sdílení těchto věcí s druhými. Nevyhýbej se, mi tam chodí. Víra. No. Asi se teprve ukáže, jak silná je tvoje víra. Asi to nebude vůbec jednoduchý. Možná zjistíš, že má chabý základy. Možná zjistíš, že to, čemu si věřil, je prostě lež, iluze, něco. Možná zjistíš, že to, co se stalo, rozbilo tvoji víru úplně na padrť a že trvá strašně dlouho obnovit ty základy té víry. Možná, že dlouho jdeš a už nevěříš, že by si v něco uvěřil a najednou se to dostaví. V každém případě je to téma října. Zlib bez rozloučení. Ty vado, v tomhle v tom kontextu mi skoro přijde, že někdo odejde bez rozloučení a ty se s tím budeš muset smířit a ještě to podkopne tvoje základy víry. Ale nebudu věšet bubáky tady na stěnu. Neboj se vypustit jed, hajtů. A nastrojo, neber na nikoho ohledy. Tady mi to dává smysl. Něco se stalo, někdo odešel bez rozloučení a já se teď musím proplakat k lásce. Možná zjistím, že truchlím za svého nepřítele. Ale když to oprostím od téhle karty, tak bez rozloučení je kartou. Ku podivu zlip padá hodně tenhle měsíc pro všechny. Je to energie, kdy nebudu už ztrácet energii nějakým loučením, protože to nestojí jednoduše za to. Prostě odejdu. Šmitec. Hajtů, neboj se vypustit jed, poukazuje na to, že
si svůj jed schraňoval ve svých desácích, jednoduše řečeno. A pro co? Nebo pro koho? Pro ty, který máš rád? Že ten jed budeš vypouštět doma? Ne, prostě ho vypust hned tam, kde máš. Možná, že i doma se může stát, že jsi zvykli na to, že jedovatej nejseš. Tak teď začneš bejt. Teď začneš bejt, že všichni budou koukat, jak seš jedovatej. Je to proto, že druzí manipulovali už tebou tak dlouho, aby si ten svůj jed nevypouštěl, aby si ho vůbec nevypustil, že už teď nemáš vlastně jako na výběr a je potřeba, aby ses jako ochránil. Musíš vypustit jed. A pak tady máme nástroje, který říká, neber na nikoho ohledy. Na nikoho. To je důležitý vědět. Na nikoho. A teď v tuhle chvíli stojíš na prvním místě a ve všem. Na nikoho nebereš ohledy. Možná, že jsi bral do teďka ohledy na všechny. Na svoji mámu, na svého kolegu, svoji kamarádku. Teď už nebudeš. Proč bys měl, konec konců? Pomůžeme a nepomůžeme. Mám to blbě nasvícený, ale co po mně chce někdo v 2:30 ráno. Tak. Smutný pád. Tahle kombinace tam je už sežere. Ta už tady asi 2:30 za tu dobu, co tu vykládám. A jednoduše znamená odchod z práce. A nebudu řešit prostě to, že se všema budu loučit, že bych s nima dořešil to, co se tam řešilo, protože očividně se to proti mě tam celý spiklo. Očividně. A nikdo se mě nezastal. Mě teď čeká smutný pád a já se s tím mám ještě jako loučit? Ne, zamezím tomu jednoduše. S nikým se loučit nebudu. Nazdar. Dořešte si tady ty svoje kidy, co jste tady nakydali sami. Úplně takhle jako. Odcházím, nazdar. Můžu být slušnej, to neříkám. Jo? Můžu být slušnej, když se loučím bez rozloučení, když se loučím s šéfem, který mu dávám výpověď. Ale nebudu chodit za zaměstnancema, který mě pomlouvali, nebo který mě z něčeho nařkli, nebo. Tahle kombinace je přesně tohle. A já pak zažívám smutný pád. Já pak nesu ty následky vlastně. Jo? Mně se to dotklo. Proto nemusím jako vůbec nic vysvětlovat, s nikým se loučit, můžu odejít a klidně si mě pomlouvejte další 2 měsíce. Jo, mě se to netýká, je to celý vaše. Já to vztahu na práci, ale může to být jako vztažený k jiný situaci, ve které jsou zainteresovaný jiný lidi, kteří mě vystrnadili ze svého středu. Tak. Neboj se vypustit jet. A v příštím životě. No tak jestli si to skládáš na příští život, tak hodně štěstí. K tomu nemám ani co dodat. A nastryl. Neber na nikoho ohledy, nemusím se ti líbit, nemusím se nikomu líbit, nemusím se nikomu zalíbit, ani tím, jak se rozhodnu, ani tím, co udělám, prostě teď je to jenom a jenom o mně. Takže to je poselství pro vás. Tak. A já přejdu k vodnářovi. Je to tak. Zapíšeme si vodnář, jenom se asi zbojím jinou barvu už. Je tak. Tak vodnář. Tak čekám vodnáře. V říjnu. Vodnáře,
tvůrce. Čas na věci. Zapomeň na barvy. A očištění minulosti. Čas na věci. Zapomeň na barvy, očištění minulosti. No, čas na věci se ti prostě vytvoří, ať chceš nebo ne. A bude to vypadat tak, že tě to vlastně vytrhne z nějakého tvýho konceptu o tom, jak by věci měly být a vypadat. Takže vlastně se ti udělá prostor na to, abys měl čas na věci. Může to být skrz výpověď, skrz úmrtí někoho, skrz toho, že někdo odejde prostě z tvýho života. A může to být tím, že onemocníš. Může to být z jakýhokoliv důvodu. Prostě se ti vytvoří čas na tvoje věci, a který si odkládal. Třeba jsi chtěl dopsat svoji knížku, domalovat obrazy, možná si chtěl doma uklidit, možná si chtěl uklidit zahradu, já nevím. Prostě se ti udělá čas na tvoje věci. Zapomeň na barvy. Je docela drsný, ale vlastně ta karta říká jednu věc. Je to léčivý. Protože vlastně potřebuješ rozšířit rejstřík tmavých barev, jednoduše řečeno. Černá není jenom černá, smutek není jenom černý. Má různé jakoby odstíny. Zapomeň na barvy. Zapomeň na barvy, teď ti nepomáhají. Nepomáhá ti oblíknout se podle toho, jak chceš vyladit svoji auru. Nepomáhá ti to. Zapomeň na barvy. Zapomeň na koncept barev. Může to být dobrý i pro ilustrátory. Zapomeň na barvy. Kresli černobíle. Pro tatéry. Zapomeň na barvy. Tetuj teď jenom černou. Zapomeň na barvy v jakýchkoliv jiných jako souvislostech. Očištění minulosti. No. To se bude dít bez tebe a samo. Jednoduše řečeno. S tím nic neuděláš. Prostě minulost se očistí a asi to bude fičák. Jak jinak? Jemný čištění minulosti, kdo to kdy viděl? No, dobře, asi to jde, ale tady to necítím teda. Chodí mi tady teď úplně pod touhle s tou bílou tečkou, slza z tváře padá. A to je, já se ptám, proč pak já, ač tak mladá, jen zármutek mám. Ale možný je, že něco takového jako padající slza může spustit očištění minulosti. Didyby, smrt a zánik. To je dost hustá karta, protože nepředpokládá, že by přišla nějaká obnova, proto se vytvoří čas na věci. Didyby je prostě smrt a zánik. Žádná transformace. To není smrt starotu. Tohle je prostě definitivní zánik. Konec. Nečekej, že z toho něco vznikne. Nic. To je úplný konec. A mám úplně dojem tadyhle, jako kdyby byla hlava toho didyby v té kartě. Já nevím, jestli to je vidět. Jo. Už jsem ji dřív vydával v té kartě. No, není to tady v týdně moc vidět. Čekej, to bych to mohl naklonit, aby se to... No, nejde to. To je jedno. V každém případě mám pocit, že prostě to je konečná tady. Gerreo, vypust hrůzu. Asi ji budeš muset vypustit, protože jestli projdeš touhle zkušeností, tak budeš muset tu hrůzu, kterou si zažil, někde jako vypustit. Prostě budeš muset, jinak by ti to z toho hráblo. Čaran, vesmírná samota. Budeš prostě na to potom sám. Pak tady nebude to, co tu bylo předtím, nebude tam ten, kdo ti pomáhal, nebude tam ten, kdo za tebou stál, nebude tam zaměstnavatel, nebude tam kamarád, nebude tam, jo, co tam bylo, už tam není. A to tě vrhne do vesmírné samoty. Mezitím máš vypustit tu hrůzu. Nicméně to jsou i taky tři nástroje pro tebe.
Smrt a zánik říká, že lidi se naučili, že seš vlastně pořád optimistický. A ty teď přijdeš s odpovědí, no tak to nečekej, že bude mít nějaký pokračování. To je konec mezi náma. A myslím to vážně. Jo, že vlastně to použiju jako i zbraň na sebeobranu, když mě někdo chce využít a manipulovat. Stejně tak využiju Gerea k tomu, abych vypustil hrůzu na někoho, kdo se mě snaží zastrašit, kdo se mě snaží umenšit. Čaran, vesmírná samota. Ti někoho najdeme. Já už budu navždycky sám. Nepočítej, že se s tebou budu chtít teď i vídat. Já chci být prostě sám. Jo, že možná jsem byl družný, možná jsem chodil mezi přátele, teď potřebuji mít tuhle energii. Trošku v tomhle vašem případě mi to dává dohromady energijní uhalás, ta sílu maskování. Tak, ale podíváme se ještě nám. Na efekt motýlích křídel. Nemusím se ti líbit. No, tím, že budu říkat takové věci, že jako, no tak nepředpokládej, že tady v tom budeme pokračovat, tak to chce hodně velkou víru v sebe, že se tomu druhému nemusím líbit. A ani se mu nemusí líbit moje rozhodnutí. Jsem tam. Vypust hrůzu a ještě k tomu jsem tam. Vypust hrůzu tady a vypust hrůzu tam. Nemysli si, že to budeš dělat jenom na jednoho člověka. Ne, budeš to dělat všude možně. Je to tvůj úkol teď. Štíří peklo. No, jako vesmírná samota a štíří peklo. Jako myslíš si, že budu chodit tady za tebou do kavárny, kde prostě se všichni pomlouvají, házejí po sobě špínu, schovávají to za humor. Myslíš si, že sem budu chodit? To budu teda radši sám doma. Nazdar. Štíří peklo poukazuje taky na pocity, které z toho mám z nějaký situace. A dokonce ty pocity můžou přetrvávat ještě nějakou dobu, když budu sám doma. Že jako vydetoxikovat od štířího pekla, to teda rozhodně není jako jednoduchý. Jo. Takže neskočit na ten chyták, tak jsem sám doma, cítím se ještě hůř. No ne, musím nejdřív taky vydetoxikovat od toho všeho. A ještě se tady očišťuje ta minulost, takže takže tak. Tak jo, tak to byl výklad pro. Vodnáře zbývají nám rybičky. Maličký. Tak, rybičky nám zbývají. Já si tady poznamenám čas. Tak. Rybky. Jdeme na vás. Rybky v říjnu. Zapálím si vám tady cigaretu k tomu. Takže nádech, zadržte dech. Nebo se ponořte do hlubin vody, tam vám kouř neublíží. Tak, tady mi zbyly dvě karty, tak je použiju. První, vnitřní hlas a bludy. Druhá, léčení rukama. A třetí, nezvratelný hněv. Vnitřní hlas a bludy. Potíže je rozeznat z důvodu, že máte za sebou třeba těžký onemocnění,
vyčerpalo vás to fyzicky, psychicky, nebo máte za sebou náročný rozvod, vyčerpalo vás to fyzicky, psychicky, nebo doplňte jakoukoliv jinou variantu, máte za sebou truchlení jakýhokoliv druhu, vyčerpalo vás to fyzicky, psychicky a teď se snažíte spojit se svým vyšším já, snažíte se slyšet vnitřní hlas, mezi tím mám tam běhají nějaký pavouci. Prostě tahle karta konstatuje, že není jednoduchý se teď sklidnit a najít ten pravý střed a najít ten vnitřní hlas. A má to svoje příčiny. Tečka. Jo? Léčení rukama může odkazovat k tomu, že mám může pomoct třeba léčení u někoho. Jo? Že vás sklidní to, že se vás někdo dotýká. Léčení rukama může být kombinovaná masáž a léčení, anebo to může být čistě třeba reiki, nebo něco, jo? A zároveň i sami sebe můžete léčit rukama, ale pro Boha nedávejte si svoji vlastní jako energii. Požádejte Senju Kanon o to, aby vám poslala léčení reiki, řekněte, že teď jste unavený, nemocný a že ji jako dáreček posíláte v duchu symbol reiki třeba, jo? Ať vás léčí ona, ať vás léčí božstvo, ne vy sami sebe. Ale tohle je vyloženě jako léčení rukama, takže bych doporučil asi jako někoho navštívit. Potřebujete dotek, jako potřebujete. Nezvátelný hněv, ten, no, co s ním projeví se, no. Takže se ho nesnažte jako zastavit, to je úplně zbytečný, akorát vás toho bude bolet hlava, bude vám ještě hůř. Prostě je na čase ten nezvládatelný hněv propustit. Nezvládatelný hněv. Co na to hladím? Ne, takhle jednoduše. OK, dobře, tři draci. Leptoneo, postav se za svou věc. Možná i to vyčerpání mohlo přijít z toho, že jste byli nuceni se postavit za nějakou svou věc. Postavit se za svou věc není postavit se doslova sám za sebe, ale třeba za to, co jsem vyrobil. Nebo za to, co cítím jako svoji vnitřní pravdu. Nenechám tady prostě na to plivat. Možná, že už jste plní jako zloby na někoho, kdo do vás šije a možná jste měli úmysl mu s něčím pomoct a on prostě přijde a začne vám tam kopat do věcí, které máte rádi, které jsou vám nejbližší srdci, postavím se za svou věc, tak podívej se, hochu, tohle si teda dovolovat ke mně nebudeš. Jo? Prostě postavím se za svou věc? Statečně. Aitiny, ústup stranou. Léčení rukama, ústup stranou, dává to velký smysl. A taky to může být potom i následný krok, jako jestli si myslíš, že se pak s tebou budu setkávat a vyjde dál, no tak to seš na omylu. Nebudu ti to vysvětlovat. Ústup stranou je můj způsob, jak to dělám. A vyřeš si svoje věci, jak chceš, jak potřebuješ. Tak, třetí drak, lébon. Chladivý lék na zranění. Tý kombinaci. To mi snad přijde jak nějaký koňský střiky, jako nevím, jak se tomu říká, když vás strčí do sprchy a ostříkají vás studenou vodou. Jo? Nebo skočit rychle do studené vody. Hladivý lék na zranění. Jestliže mám nezvládatelný hněv, možná mě to vrátí k sobě. Nevím. Hladivý lék na zranění může být zkrátka neprohřívající energie. Možná v košili vyběhnout ven do chladu, otužováním vzduchem. A možná chladivý lék na zranění. Možná zimní pohádka se sněhem. Já vidím ty loupežníky v Ronně. Tady loupežníkovi, že jo? Jak tam skáčou do sněhu.
No, nevím, jestli v říjnu bude sněžit, to asi ne, ale víte, jak to myslím. Ono vám to přijde. Nemusím všechno tady vymyslet, že jo. Prostě chladivý lék na zranění. Možná místo prohřívající masti chladivou, jo? Místo teplýho obkladu studenej. Takhle jednoduše. Tak a motýlci. A vezmu tyhle z ty vrchní. Tak, v příštím životě... No tak jo, no, tak v příštím životě se postav za svoji věc, jestli si myslíš, že ti to pomůže, hochu. Nemusím se ti líbit. Nemusím se ti líbit ve smyslu, když ustoupím stranou, tak taky vlastně zaujímám nějaký postoj a nehledám pochopení, že ten druhý to pochopí. A můžu mít vše. Můžu mít vše je energie, jak ji pomenovat. Mám na výběr ze všeho jednoduše. A můžu sklouznout k tomu, že si nevyberu nic, tak pozor na to, vlastně. Abych nesklouznul do toho, že jsem přezíravý k možnostem, který se mi nabízí. Jo. Takže to je poselství pro vás. Tak se mějte pěkně, držím pěsti. Pa, pa. Dneska je to jinak, slunce svítí. Vzpomínky jak vlny, co se neustále vrací. Město dýchá příběh, my je čteme v tichu. Když si to všechno má smysl, když tě chci blízko. Usuš své vlasy, ať vítr jemně hraje. Na tvé tváři úsměv, co mi srdce zahřeje. Ve světle odpoledne, v tom kroužení, každý moment s tebou, to je moje naděje. Dívám se ti do očí, ztrácím se v tom moři. Jak vlny se kloužou, srdce bije, jak zvoní. Když cítím tvou blízkost, všechno se mění. Proč tohle všechno, když láska má svá přání? Usuš své vlasy, ať vítr jemně hraje. Na tvé tváři úsměv, co mi srdce zahřeje. Ve světle odpoledne, v tom kroužení, každý moment s tebou, to je moje naděje. Dny se míhají, ale ty jsi tu. Každý skok do vody, cítím to s tebou. Ať se ztrácím v čase, nebo v hloubce vln. Dneska jsme spolu, neexistují žádné stíny. Usuš své vlasy, ať vítr jemně hraje. Na tvé tváři úsměv, co mi srdce zahřeje. Ve světle odpoledne, v tom kroužení, každý moment s tebou, to je moje naděje.
vlasy, ať nás noční klid pohodí. Dneska jsme tady, ať se na světě nic nezmění. V každém polubku, v každém úsměvu, s tebou chci žít, bez ohledu na hříchy.